To si děláš prdel, že tu... To si děláš prdel, že tu misi budu muset dělat znova. Flashback. Tactful and charming. Ježíši, nech toho! Ne! Vy... Ne, vy... On je tam... On je tam furt ten skrvený Ježíš, ty vole! Já to nedávám. Já to skipnu. Já to... End of flashback. Tak to ne. Ne. No. Ne. Skip. Jsem. Vy jste mi to zase rozbili! Já se přesto nedostanu prostě. Já to jedu znova. Já prostě se nedostanu přes tuhle pasáž. Vy jste... Nemám na to. Tak dobrý, už je to v cajku. Zatím žijeme, možná se aj k tomu Lesterovi dostanu. Amanda mi píše, manželka, jo? Okej, v pohodě, cajku. Pořád zvládám se dostat na misi. Úplně v pohodě. Kde je ten Lester? Tady jo. Tak, to bylo. Jupi. Paráda. Výborně, děkuju. Ty vole, už jsem myslel, vole. Nějakýho vrcholného politika, nebo co? Já můžu... Můžu si... Já to nedám prostě tohleto, ty vole. Ježišmarja, tady teď vypadám jak programátor úplně. Jo, tak. Jste popukání, ty vole, fakt vtipný, vole. Máte štěstí, že Dodopunk 123 teďka dal suba, jinak bych to mentálně neustal. Děláš si prdě! Security jak ve výzlu. Jo, takže do toho telefonu, ten telefon nějak hacknem a na té prezentaci se to nějak dodá, tam dělá ostudu. Nice. Na to se těším, ten. Mám z toho Watch Dogs 2 vibes. Hello there. Co prosím, No, tak security nakonec asi má rotační kulomet, no. Nic jsem neřekl. Běž do p***i, ale! Ježišmarja, zase kamera dielinuta. To ty auta furt vytuněný, asi ne. Ježišmarja, kamera zhulená, to p***i. Já se absolutně nevidím. Co jsem komu dělal? Tak jsem prostě hrál 7 měsíců RPčko, no, musíte mi to dělat za to. Takže ještě hořící pumy. Paráda. Ještě puma. Super, vole. Fakt, já to nenávidím. Honk boosting, co to znamená? Aha, jakože když... Co za pohádku dneska vyprávíš, dědo? Jak to nezatáčelo? Prostě rohlík si objednává celá generace. Viděli jste to, čete? Viděli jste to, jak jsem projel mezi těma dvěma vozy? Moment, kdyby jedinej dotyk znamenal vy... Vykuš mi péro, fakt. Vykuš mi mýho skurvenýho žaluda. Okay. Tak už tady mám připravenou motorku, paráda. A teďka co? Zase ty fake smr... Takže tak jo. Není možné, aby to spadlo na mě.
Co to je? To... Já! Já jsem viděl, že jste to vy zase, ty vole. Čete, prosím, nechte to. Nechte, já se chci podívat na tu skvěnou prezentaci. Jak mu to tam vybouchne. No tak, tak se nekeknu na nic. Tak, dobrý, zpátky za Lestrem. Další mise splněna, už dvě dneska, čete. Už dvě, mysleli jste si, že mě zastaví... Nevinnost je nelegální. Takže co, takže mám zastřelit kočku, chápu to dobře. Dobře, tak já zastřelím pár koček. Fajn. Kňá, dobrý. Už nejsem stíhaný, ty vole. Nemůžu nikoho zabít. To jako po mně pojede armáda za to, že jsem nikoho nezabil chvíli, jo? Počkej, to mi chceš říct, že se musím převlíct. Ježišmarja. Mám 4 hvězdičky za to, že jsem nikoho nezavraždil. 10 vteřin. Sorry, už střílím, hoši. Co je? Teď střílím do police. No, už jsem nevinej. Hoši, chci bejt ctihodný občan. Ukradnu policejní auto, jo? Nemáte záč, hoši, nemáte záč. Za tenhle stáček, no, já vůbec nic nevidím. Počkej, abych měl vylíst. Do p***dele, mě to zůstalo ty jezdičky, výborně. Co to? Enter glasses, hidden camera. Dlouho jsme se nezasmáli, že? Dobrý. Je běký ňurkár, tohle mě určitě nezabije. Není mu nic, ale mu hodně. Ty sám bohu, že jsem přežil pás s mnohem větší výšky v téhle hře. Ale to je zase vaše chyba prostě, čete, já prostě nemám už na... Seskoč to, je mi to jedno, ne. Prostě to seskoč, dělej. Já to chci, ty p***o. See if you can get up to the roof. Ne! Ne.